Pokud sháníte kvalitní rodinný dům, na kterém nebude moc práce, který se bude nacházet v přátelském sousedství a za rozumnou cenu, to abyste se obrnili trpělivostí. Ale kdo hledá, ten najde a já jeden takový pro vás mám. Dvougenerační dům s jedním bytem 2+1 dole, jedním bytem 3+1 nahoře, prádelnou, verandou, krytou terasou s posezením, garáží, suterénem a k tomu ještě s velkým vinným sklepem. Dům z roku 1953 byl v roce 73 rozšířen, v roce 2004 dostal novou fasádu s plastovými okny, v roce 2010 novou střešní krytinu a loni došlo k renovaci přízemního bytu i výměně hlavního plynového kotle. Více než 50 metrů čtverečních ve sklepě, přes 90 dole a skoro 80 metrů nahoře. Místo tady najde skutečně celá rodina a zaběhat si můžete na pozemku o ploše 942 metrů čtverečních. A pokud byste si chtěli zaběhat ještě víc, nebo si chtěli v budoucnu postavit ještě jeden dům, majitelé nabízí možnost prodeje dalších více než 1000 metrů stavebního pozemku, který se nachází nad domem v nově budované ulici. A to nejzajímavější na tom všem je samozřejmě lokalita. Dům se nachází v příjemné části oblíbené obce na Slovácku, kterou tvoří zástavba starších i novějších rodinných domů. Stavba je napojena na elektřinu, plyn, vodovod i kanalizaci a nic nebrání tomu, abyste si ji mohli začít okamžitě užívat nebo přizpůsobovat postupně podle vlastních představ. Více informací, včetně kompletní dokumentace, najdete na našem webu www.realityinstall.cz. Na viděnou osobně.